dají to na update. Tady je to takový fujky, tak se to posystí na parfii. Řemenice vyměněná. Svině. Tak. Co máme dál? Pumpičku. Máme vodní pumpičku. Samozřejmě se mi 2 šrouby ulomily, že? Tady a tady myslím. Takže výborný. Tady už máme Act Gold. Taký držátka. Blbosti. Tady chytili sprayera frajera. Takže prý chcel, teda písal, že jo, říkala. No, pokračujeme dál, no. Navejřeme na místě. Tak ukážeme si ty rozvody. Takže opět nahoru značka Vačka. Jedna čárka, druhá čárka v ose bloku. Tak. Tady. Jedna značka, druhá značka. Přes šrouby. A musí sedět. Což mi sedí. Dělám to levou rukou, tak jsem fakt levej. Tak. To by bylo. Motor znova zavěšený. A prokouklo to dost. Tady je to nějaký plesnivý. To se musí dotáhnout, musí se tam strčit držák. A tak dále. Tak, zkouška, víš, takhle tam je. Takhle tam jdu, no. Já taky. To víš, že se bojím. No, už to zní líp, ne? Už to nic nekopta. A už to nedělá čofty. Ukazuje ten budík na turbo. Jo? To bylo tamto, jak jsem říkal. Jo. Má nějaký dobrý zvuk teď, ne? Uvízdanej. Takový turbo! Taky z toho vylítal nějaký bordel, tečko. No, že tady je blow off ventil, víš? To je blow off ventil, původní, a my tam dáme otevřený, ale... Na? Zezadu. Tady a zezadu. Já si myslím, že do cháči